becoming bigger and bigger with higher incidence, less and less women are dying. Protože jak už jsme řekli, přestože těch žen je spousta, čím dál tím méně umírá. And this because of you. A to je díky vám. We are impatiently waiting for the results of this year. Netrpělivě čekáme na ty výsledky právě dnešního dne. And I think that they will be amazing because it's a huge mass of people here. A věřím, že budou úžasné, protože vidím tady spoustu lidí. Ten pohled z hory je krása. But I want to thank you because together we collected up to now more than 100 million Czech crown. A musím poděkovat, protože za tu dobu trvání projektu jsme vyzbírali více než 100 milionů korun. Šťastný číslo. 27 tisíc lidí dobré vůle, 27 tisíc lidí, kteří vědí, na koho teď budou myslet, komu pošlou svou lásku, svou víru a svou naději. Proto tady jsme. A myslím si, že to může být unikátní zážitek, když vám řeknu, že právě teď začíná symbolický okamžik letošního Avon pochodu, protože právě teď začíná hrát speciální dobročinný host a tím je skupina Krištof. Dámy a pánové, my vám přejeme krásné odpoledne. Ty vole. A jsme hrozně poctění, že můžeme být o tomhle okamžiku. A mně bylo řečeno, že mám říct. Takže až řeknu, tak vy asi víte, co máte dělat, že jo? Takže se připravte. A prosím, pojďme k nebesům! Tím cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Stěží a sněhy, pak dají ku sněhy, ti zanechte slíbí a dají víc síly. Se práv na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát, jestli se. Kolik zbývá, zvonidla, co pod mě milžou, zacouvám zpátky a plítvám řád. Ríša a Jarina se seznámili loni na pochodu, jo, na Avonu v Praze. Horko bylo jak cip, Jarina omdlívala a tak Ríša přiskočila, dal jí flašku. Myslela si, že vody, ale byla to vodka. Čím se jí Ríša stal okamžitě sympatický. Ale Jarina tam byla s takovou skupinkou holek. Já on se tak na ní poptával, prostě na Jarinu, a najednou zjistil, že lidé oni říkají, že je v lásce nevěrná, a ona zatím potají, jediného v srdci má. A to od toho setkání s vodkou byl právě Ríša. A Ríša se jí hrozně líbil a tak spolu propařili celý Avon pochod, pak ty koncerty, co byly fajné, to bylo, pak spolu šli na tojky, zvlášť samozřejmě, ale pak se setkali za tojkama a úplně změnili repertoár. Na sex je náš, dělá dobře mě i tobě, a otče náš, baby, odříkej až v hrobě, no a... Asi tak za měsíc si řekli, to už je ohraná ta písnička, pojďme zkusit jinou. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječnej život plnej báječných dní bez utra. A zatímco sex je náš, jim vydržela asi měsíc, tahle ta píseň jim vydržela asi týden. Přece jenom to seznámení na Avonu se ukázalo, že nebylo úplně jakoby to pravé ořechové.
A tak Jarina Ríšu vystěhovala do vedlejšího pokoje, ale Ríša si časem začal stěžovat, že mám jednu ruku dlouhou. Mám jednu ruku dlouhou. A Jarina se na něho podívala a říká, no protože jsi gay, jsi gay, jsi teplej. Protože jsi gay, jsi gay, jsi teplej. Což Ríšu trošku překvapilo, podíval se na Jarinu a říká, hele, to není pravda. To ty seš v poslední době nějaká jakoby taková nafrněná, nafrněná, problematická. Nafrněná, nafrněná, egoistická. A Jarina říká, hele, já jsem si toho večer za těma tojkama nevšimla, jo, ale bohužel ti musím říct, že ty jsi už pro mě starý muž. Co jsi to řekla? Jsi pro mě starý muž. Což musím říct, že se Ríšana trošku dotklo, jo, protože v poslední době dost zhubnul, prostě začal běhat, změnil stravu, občas, když šel s ní na rande, tak si umyl vlasy. Říká, takhle to není, takhle to vůbec není, já jsem totiž forever young, I want to be forever young. Já nejsem žádný starý muž, já jsem forever young. Forever young. A tak se vám hádali celou dobu, než přišel další Avon pochod, kde spolu zase šli vedle sebe. A večer, když po pochodu přišli domů, tak oba dva si lehli do toho svého pokoje a tak jakoby smutně do polštáře si začali zpívat oba dva tu stejnou píseň. Kdo tě líbá, když ne já? Kdo tě hladí, když ne já? Okno v přízemí je. No takhle vy to znáte, ten příběh. Ježíš, tak to jste měli říct, já bych vás tady tím nezdržoval. No takže jo, takže vy prostě víte. To vidíte. No tak nevadí, tak jsem vám to tady prostě řekl, jak to bylo. No a tak to vlastně skončilo, oni si spadli do náruče, jo, a vlastně v tu chvíli je napadla ta jejich píseň. Ta jejich. Křídla, nic mídla a tak. Když se vsází, že další fází je pár. Křídla, nic mídla a tak. Máme teď 9 milionů 400 tisíc korun!